autobus, já jdu na své prvě, nevím, mě to zavizí. Teď já se dostanu do a nic já si nějak. Já si rukno, on někdo přes brátky. Nevím, že takhle to hroci. Moje ten duchem tady. Já takové prdele, já se nechám zavizit. A nikdo, kdo mě včera odvezli, babo chrumo, na čapení, do mě ani neholi, kde to je hrozný. Teda to je život, to je život, a nikde nikdo. No, já se na tu důle tady nepoznala, tam hodnou. Život se nejedí a já tady budu sedět. Čekala jedna babka, že za mnoho přende a půd nende a nende. Zase jsme si někde nalíle nebo zase jde kohoří, to je něco hodně. Mária, mano. Babku, babku, čekám na tebe, já te furt nikdy. Ty pak nemám to, babko, drogo. Na telefonu vás, mobile. Na telefonu vás. Ježiši, jste na to svojí náleze. Ježišmarja. No, ty pak já ju mám. Ahoj. Ještě mě hajné o tu dvě hodina konec a to potom. Tak jsem se nasrala vám od toho doktora, říkám mu, pane doktore, napište mě nějaké ten recept. Chvíli na ně čumím a říkám mu, pane doktore, ten teploměr mě asi ten recept nenapíšete. A on mě řekne, poříko, v které prdele, já jsem zapomněl duško. Pak vám představit tu nějakou radost. Já ani ten recept nenapíšu, Čekám, to máme přes ty rušky. Ježišmarja, a povoz jede, hurá, už mě odvezlo. No tak to bude odvoz, to taky jde na krku. Ježišmarja, teď jenom musíte tak odpočít. No, no, co teda? Osoplená sokňa, pak tady nebude. Maria, pano, nemáte rozum. Kam pak? Ježiš, jak vám to nejede? Já, detinu, pojďte. Detinu, já se chci jenom spodívat. Říkám, že se napíjou, oni se sem všichni nahrnuli. No, oni ve mně to klidně všichni vekle. Detinu, pojďte se mnou, dejte Luka. A pak mě si vezete. Dejte si frťana. Co by tady děláte? Říkám, mám předtíte. Já nebudu v těch dětech. No tak... Musíte spočnout! To stačí, že můj krat je v kriminále a on tam sedí. A ještě já budu sedět. Já se mu ani nedivím, stačí se na vás podívat. Máte strom ohloďaný? Ale to není můj strom. No, ale mě to vůbec nemusí zajímat. Mě také ne, já jsem ostala v autobuse a on mě sem zavezl do té prdele. Já ten strom nemám vůbec nic společného. A co se prdele teda děláte? Já čekám, až mě někdo odvezí. A tady žádný taxi nejedí. Jak to neč říkali, že jdeš Brnsko, no ale já nemám to zkev, no. No ale podívejte, tady je tolik, že třeba vás někdo na voj odveze. Já jsem mi nalákala tady toho prťana vám říkám, že jsem si čutla. Prdla, skolkali po mě, chtěle se na půjku. Jele, choď, ale nedala si. Já to tady vám, já to všechno tady. Víte, co? Poslouchejte, tak já vám.
A já jsem si poukala vodu nic. A pak mi chlap řekne, že prým jsem si tam poukala pivu. Proti mokám? No já nevím, jestli masažkám. Nemáte strach, že dostanete prečetí chřipko, že já? No ale to už jeden asi dostal, protože leží ve škarpě. A já si říkám, že... jako prase. A já tam honím koně po lese. A kde je kučí? Kde je kučí? No ten tam je vyžralý. No jo. Musíme volat záchytko. Záchranko? Ne, záchytko. Jo, záchytko, tak mluvte trošku nahlas, teď já také hovno sleším. No jo, pani, ale to musíme i košnímo. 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 No a co tady ty lidi dělají? Teď vám říkám, že přešle na to gořálko, všichni, jak jsem to ukázala. Tak proto to tady mám a tak to schovaný. Tak jsem to zkovala rychle, ale všichni mají choť. No. A už jste v důchodě? Jo, ježišmarja, už leta páni. Pane blázněte, jo, no já taky už, no. A na co vám hudali? No, já si na hlavu. No. Mě na oši. No, jak, veď já si nechlastala, že máte volepený to zase celý, tady se chladíte. No jo, protože furt říkají, a nalej, nalej, no a tak no. Jo, tak, no. Když vy zase bez toho naléti, nendete a to je potom těžko. Ale když já pak nemůžu na nohy. Co tam táhnete ten karhano? No, tam mám nástroj. Na co? No, na řezání. No, na řezání. Koho budete řezat? Já někoho přeřiznu. Hajde, nende, furt nende, nende. No a tak si zavolejte taxíka. Já nemám tého. Mobila. Peníze. Debila. No, já jsem ani nehomím mačka. To zase voláme dolů. No tak můžete volat, ale možná nejí hodně. Pane Hajne! Haló! A neplatíme pak pokoto, že hulákáme po lesi. No já? No a to by ty broci taky otekly. Prémáte letos by tolik broků? Jo, prdla, staré leto žádní broci. Ale potom, no, tak potom. No to na pambice budeme potom dělat jako špalke. Oni to zde stejně všechno vekácí, jo. To přende všechno díveč. Nehulákej. Kledí! Hajne, Mária, pane. Hajne, no vy jste se konečně vyspal. Mě hojil autobus. Co vezli? Já jsem tady chvíli spočila na té hlavice, mě jsem dovedl autobus. A tam tady autobus vůbec nejezdí. Ale já jsem je masnala a najednou se teď zbadím v té prdile, tak neříkáte, že žádná nejezdí. Já jsem teď, jsem toho viděla, ležím. A kde ležíš? Mě odělalo. No. Ježišmarja, no, tady už leží na ní, na ní. Hajde, leží, všichni leží a pak to jde tak vypadá, to jsou vrátky na tým záležku. Ježibabe. Pre Ježibabe. Osobe nešťastný, co to děláte? Odpočíváme. Hajde, vemte si daleko. Odpočíváme. A bez ty kde máte ty děníke? Jo. Kde máte leží? Chlap je v prdele, další leží tamhle vám koči ožrali a já stará bába nemocná, tolik dětí bába je vás hlava. Tam je zavdat. Jo, prdele zavdat, to potom má to Mariánko, já nás budu vypastit. No pane, nějak já ten furt stůj. No kdyby mu to až furt stále. No to stojí, ale za urnu. Dávky, štrčovat to pivo, sekreativuj ty mi pokuj. No neslyšaj, ne. No a já to teda vypiju a potom... Ale oni mi chcem do chlapí, ale to ne, no já potom přijdu k tobě. Hej, Ježíši Kriste. Osobu nešťastná. Já ti dám na šťastná, musíš jim tam připtat trochu. Oni, máte oddělat to, co to. Nemáli, ale určitě. Neslíš? Ježišmarja, Ježíši mu najali fakt. Posraná! Vyspala! To tady smrdí! Ona zapomněla, že nemá tanga, že má drtiček! Ona si to spletla! Ježi, a furt to tady tak smrdí! Kristi!
pane. No to vás tady, ale nepomluvím. Ale já jsem si říkala, co kdyby něco a ono furt. Ježiš, ženici jsou tady. Mně se klipá o roce, jak starý popsují. No oni konečně přišli. Dívejte se na to. Jo, taky hajně nám řekl o hodinu později, jsme ráno chlastáme, začínáme. To není jenom tak. A ta práce také podle toho vypadá, no, milý zlaď. Tak si dáme původ. Ona je ta krizi. Ne krizi. No já tě dám chlastat, posloke. A co ten kůň tam dám na vyhlídce? U nás jen nejezdím. Já mám tady náčení, to mě stačí. Ten stipe, ten mám tam ležel loni. A ty máš to druhého dát za nás. Nemá děti, on se o ně stará. On no, sende. No, kde no, se stará? On se stará, kde nemá. No, tak to ale. Vás vesky hojím, chytí ty a odneste je pryč. To vám je ušáhodný stakle. Měl domů si tu bábu odnes. Myslíte, že ho povezou na tom trakačo? Já ho neovezou. Já tě tady píchám, tam mě bolí a tady a tady takhle. A tady tam ještě posraný papír táhá za sebou. Já si na ně tam ukážu, že ti do toho odřešíme. Kriste, pan Janu. Kriste, to jde ty mládencům čuchnout. Já ti dám dobrý den. Dobrý den, dobře. 14. Ne, kombiná, ne, žádné čtyři, já už taky špatně vidím. Tak když se domluvíte, já se podívám po okolo. Kam se pa já nedívám. Podívej, děle něco s bábou. Teďka jde o to, když Hajne řekl, přijměte do práce a donesu náčení, jo, my se máme. Tak už začněte tady ten má. To tam mám. Prej, jde nějaká malá vínka s takáčkem a něco dovezi. No to se ještě rozmyslí. Jde na práce, ne? Se nemávou vás jedný mama. A ne, tak to tady podstatě dovat je sakra práce. Vy tu držíte jenom kvěr, ale žádnou, že podpírci vyjde. Mámu, to si studiáte po straně zlatě, teď bojím tam neskácí, jo, kvůle tu mě. Máni, už pojede za 10 minut. Jo, říkali už před půl hodinou. Ježiši Kriste, teď vám to hovno jede tady z té karhady. Ne, tady já mám radši. To tam má ty dobrý hůl. No všechno, víte, a ono u nás tak strašně leje. Včera pan Krem přece uvedal. Já vás se provodím, abyste nepokla. No vezte, hodné člověk, teda. Nebudete padat? Ne, nebudu. Ale tady je tolik lidí, oni vám pomůžou. Já to víte, že to každé pomůže a pan, když má doma dojít, tak se na mě každé vesery. No, ale vy taky, kam jste dali to náčení? Nechtěla byste si přivydělat? Jako kdy? No třeba já takovou. Záležat, kobrigát. Záleží, kolik platíte a co nabízíte. No tady máme takový stan a potřebovali jsme vyčepnit. Já se vám říkám, co pak tady máte za vetěž, no? Jdete si. A na práci jenom. To zvládnete sami, ne? Ne, žádný tady takový. Půl kubika jenom. Tak to ani ten Heiner, Heiner. Měl by to ani rozmysl. Pre si mám tím bezpečnost. To bezpečnost teďko moc. Teď já mám všecko volný, to se chytne. Letím se. Volný, nevolný, musí být vidět. Hajde, tak se starejte. No sakra. To si oblíká Hajde, aby ho bylo vidět. Ne, to musí vám mě tady na silnice. Ne, jenom blesy. No, ale Hajde, aby bylo vidět, že ne. Ale neskrýval strávo. Ne, Hajde, vy jste hodně vidíte. Žádné Hajde. Hajde, možu? Ježiši Kriste! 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 Tam už jde auto. A první pomoc, máte tady nějakou první pomoc, ten nám tady podpravdí, že se tady o tolika tvrdí. Mária, ten už si válí včel. Co ty dají? Na mě se dva. Co trochu navrok, oko zlaté. Nemám čem. Jaké šmidy bojí, nemáš ve sebe něco? Nemám nic. Ale na to přeříznu tě i tu pás stačí. Tak, já si na to připravím, aby to neviděl. Jít po ravoče, teď si rakne to pér. A jdem na to.
Jemu je šili vlastní silou, jsi velmi dobrá. A to je to. A to je to. A když tak mě unikáte, můžeš vyskopit na obecním úřadě. Kam to bude? A když to tam nevykáte, oni mě to proplatí. Ještě je tam máte ta gůňka, že vám to v těch nohavičkách ještě drží. Je tanda, tak máte zalískaně i tak dva. Oni běžte pryč, oni vás poslouchají o práci, žádná hotová. Mám vám jdem. Mají všechno tupí, chlapci. Mám opučte jim naše nářadí a jdem pryč. A to oni nic dělat nebudou. Já, když mě nepotřebuji. Ježišmarja. Tak o to. Listíte je téma. Bábu, půjdeme na čtvrtku a nechte jim tady ten karána hotovo. Abyste si trochu vydělali, tak já jsem vám něco přivezla. A co pak to ale bude? No já jsem byla na TI-50. No a ta kurvy strča holka tam to a co na to chceš. A já furt říkám, chlapci, já nic nechcel, abych chtěla pořádnou pilu. Jo, tak tady je. Tady. Já jsem vám to vezla v takovou. A vy mě hodela snažit. Já se mu taky snažím, vrátím. Ani moc ne, oni ho radši dali, aby zmizla. Tak se snažím, abyste nějakou korunu vydělali. Abyste mě mohli ty make-upy na to koupit. To už vám nepomůže, na starý baráku nová fasáda nedrží. Ale tam už jste řekla, že potřebujete na autobus. Já si tady než tak mě to vaše bráva. A já mám v ruka spápu, já to bude určitě. Tam je potřeba akorát nalít benzín a vůli. Jak se to dělá, tak? Ale prděli, postavíš to na zem a uděláš... Teď on to nemám ani držet, nech ti tam toho měl postít. Já budu se to řídit jen tu. No, no. Ale už tak to startuje. Že to bude stát. Už jak se to startuje. Teď to tam drž a ten bude vrčit. Zadarmo ní kuži nehrám. Ale to mi se stačilo, ale že mi do nádrže nalíla, to už nemá to trošku. No to moci hajde. Nám se ve stát vela. Hajde. To nepomůže. Hajde, hajde moci. Hajde, protože já jsem. Hajde, hajde, tak jo. Nikoho nepřerizáme. Ona je posraná, si zanese řetáz. A už to dala toho hrubu. Šrání, hajde papírko, okám mi za nohama. Já vám dám lesky pít. Ona je posraná, to neštarujte. Ale on jsou větraná. Jaká větraná, ale jsou posraná. No, no, no. Ha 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 ha!
Které vám odehráme, tak si mezi tím připravte losy, odehráme tři písničky a proběhne losování velké tombory. Tři jsou skutku hodnotné, až opravdu neuvěřitelné. Neuvěřitelné, správně, sám nevím, jak dokázala taková malá výzka sehnat hru sponzorů, který zásobili. Takže máme krásné tři písně, první z nich je Běží voda běží po kamení šustí. A kdo to známe, můžete zpívat s námi. Slyšíme, že žena, kdo se nedostal, ani ryba, ani párek, může si namazat sýrem, sardýnkama, a je to modrý host číslo 59.